Zamávejte všichni. Mami, jsem v televizi. Mami, jsem lidi jaké prostředí. Číhoští, kde se v místním kostele stal takzvaný Číhoští zázrak. V této události zneužil tehdejší komunistický režim, který uvěznil a umučil zdejšího pátra Josefa Toufara. Pojďte se s námi dozvědět víc. Vezmeme se s panem farářem a paní Lebedovou, která je dosvědčující pamětnicí tehdejších událostí. Já? No. Od narození až do smrti, až mě pan farář pozví, co mi Toufar předpověděl. Říkal, ne, Růžo, to nesmíš ještě, ty nesmíš jít z Číhoště. Já říkám, a proč, důstojný pane? A on říká, proč? Protože ty tady musíš zůstat, ty si tady musíš najít hocha, abys tady měla zázemí. Kdo se bude starat o Číhoštský kostelíček? Byla na mši svatý, bylo nás z rodiny 9, ale žádný jsme to neviděli prvně. Až po druhý se to ukázalo na Boží hod 25. prosince znovu, tak to viděl bratr. No a to potom naškli, že mu s tím pomáhal Toufarovi dělat ty natahovat šňůry a že mu to pomáhal zinscenovat. Až v pondělí při ranní mši svatý to řekl kovář panu faráři. Pán důstojný pane, víte, co se stalo? No, pánu, nevím. No tak teprve mu to vysvětlil, že se hejbal křížek. Když vezmete, pan farář stál tadyhle na kazatelně. Takže jako my stojíme teď k vám a díváme se na vás. Takže jakoby kněz vůbec vlastně neví, co se děje za jeho zády. Dělal to číhoštský truhlář. Tak v 16. století byli dělali, Šemík se jmenoval. Tak když se tohle stalo a oni ho odvezli, teda ten pravej, tak pan farář se ptal pana biskupa, jestli by mohl dát z vedlejšího, jo, to je ze stejného roku, dělaný křížky, stejný dřevo, všecko můžete ho tam dát. Tak. Spary, tam jsou ty dvířka, tam tady ho vedli a tady už čekali auta a do jednoho tatraplánu ho vrazili a už, že ho žádný neviděl. A já jsem čekala se svatbou, až se to Toufar vrátí, říkala jsem, když tolik si přála, abych byla v Číhošti, tak musí být na svatbě. Jo, on nešel, no tak 2 roky. No tak jsem šla, ale byl s náma i při obědě. Modlili jsme se za něj i při svatební hostině. No, protože to byl člověk. Byl, že odevřel dveře a upadl. Mezi dveřmi, jak nás viděl v setnici, tak vomdlel z toho, z radosti, že je doma. No a druhý den ráno tatínka poprosil, tatínku, prosím vás, půjdete se mnou ke studánce a tam se uzdraví. Dne 28.1.1950 byl odvezen můj strýc, farář Josef Toufar z Číhoště, kterému jsem dělala hospodyni. Čekala jsem, že dostane o strýčkovi nějakou zprávu na Vánoce, ale dosud jsem žádné zprávy o něm nedostala. Jelikož uplynulo 6 týdnů a dosud jsem žádnou zprávu nedostala, proto se obracím na vás s prosbou, abyste mi oznámili místo pobytu mého strýčka.